za 30 korun asi na půl hodiny. Tady nebo na minutu. Budeme se zahopsat, ne? Za půl hodiny budu vyslat. Za další, kdo má chuť na sladký, prosím vás, rozdává se gratis na pořadatelském stolečku, ale upřednostnil bych dětí, nesežerte jim to, prosím vás. A vařte. Aby se vám líp vařilo, my vám dáme 3 křížky před trátkou. Jo, křížky, no. To zase bude průser, vole. Jo, cibulka, nejvíc řečí má, nejvíc řečí. Furt jen kouří, ten oheň taky kouří. Tak dělej, dělej. To jsou nějaký speciality tadyhle. Musíme to zkouknout. Lála bude taky. Malinký tady novej. Loni už tady byl taky. První guláš, ale ještě jsme ho neviděli, no. Jako. Ale on vás jo. To nás slyšel. No, my jsme to s Novákem říkali, jo. Že když si na řadě s pivem, tak utečeš. No, já už nebudu pít, jako. Já jsem přestal, jsem to říkal, že končím. Až po bedně. Je vítězný stánek. Oni už začínají krajet cibuli. Maso mají nakrájený křížky a cibuli mají ve šlouce. Říkám, jestli neměli začít naopak. Chlapci v klidu.